úžasně spolu vytváří, že on má spoustu otázek, který fakt řekne a má to odvahu je říct. Přestože se do něj spousta lidí tady pustí. A mě to přijde úžasné. A ty kolikrát na něj reaguješ a půjdeš k tomu, on s tou vědou a ty to... Jo, a my takhle spolu jsme hodněkrát došli k něčemu. Ale ještě zapomínejte, že 4 roky předtím já jsem to stejný dělám s Marcelou vlastně. A tohle jakoby na to navázalo nějakým způsobem, že tento formát jsem já vlastně té Zdeničce takový navrhl a jakoby trochu vnutil, aby v tomto formátu se ty sezení dělaly. Protože ona měla svoje ranč, koně. No, já jsem tohle nedělala. Ona vlastně, to nevěděla, že vlastně to takhle to, se má dělat. To vyplynulo s Tomášem. To jakoby já vnutil to. Jakoby Tomáš mi dohodil vlastně. To vlastně, že to takhle budeme dělat. Nebo že to takhle bude. Jako to, že jsme tady, je vlastně Tomášovo a Silvy zásluha. No? Ano. A jako je to zásluha samozřejmě papíru. Papír ale... si to dělá sám, papír to dělá. Ale to přes jedno. Vaše dvě papír projekce. Papír si to tak asi přál, aby tohle se uskutečnilo. A já asi na to nemám kapacitu, jako jo, takže prostě... Ne, má, jako jo, ale to je důležitý. Papír si přál, aby tohle to vzniklo, tak to vlastně někomu přišla ta myšlenka, mně, to je jedno, ale potřebuje vlastně tu vedoucí, že jo, která to vede a to je Zdenka zase, takže ono to je... Jo, a oproti květnu, když jsme tady byli, tak já cítím na tom Tomášovi, ačkoliv on si to třeba neuvědomuje tu změnu. Jo. Při ty meditaci jsem to tady úplně cítila. Říkají to, no, říká to i na matku. Já ho nevím každý den. Martina by mohla vyprávět. Ona by řekla, že se nic nezmění. Já si myslím, že tam vidíš svoji. Tak. Svoji změnu. To je představa, jo. Tak to je pořád stejně neměný. Ano. Je, asi jo, protože já to mám prostě posudu podle Marcelky, tam chodím dlouho, nebo... A já jsem měl jednou strašný pocit, já jsem ty videa nejdřív jako měl jenom šupliku. To bylo x let, prostě jenom nikdo to neviděl. A já jsem měl pocit, že ta Marcelka se strašně změnila, jakože oni úplně něco jiného za těch 4 roky. A pak jednou teda se to vytáhlo ze šuplíku, že Romek vlastně něco potřeboval, tak jsem to vytáhl, hledal jsem mu nějaký videa jakoby pro něj. A tak nakonec vzniklo to, že se to jako dalo na to YouTube jako celek. A tak jsem se na to jakoby podíval, na ty starý. A zjistil jsem, že úplně, ona byla úplně identická jako v první vteřině, mluvila úplně stejně a není tam absolutně žádná změna v jejím chování. Ale já jsem se změnil strašně. Vlastně jo. Co se s ní, jak tam jezdí? To, jak jsem to chápal, jak to říkala první den a jak to chápu teď po 5 letech, je úplně jako nebetyčná. Taky dobrý, jo. To znamená, já mluvím sice pořád stejně, dejme tomu dost stejně, ale to, jak ty to chápeš, je nebetyčné jakoby, a za 2 roky budeš úplně, to bude jinak zase. No. Ale v podstatě ty informace jsou jako pořád stejný. Já ti za to děkuju, já jsem se chtěl zeptat a já jsem tady byl i na jaře. No. A jsem ti nechtěl ublížit. Neboj, mě to nevíš. Já jsem našel odvahu, abych to řekl, protože mě zajímalo, proč vlastně jdeš takhle tvrdě do konfrontace. Ale je to... Že jsi tak před Kovrokem. Tak já to neocenzuji, já to tak beru, že to je... Je to z ega, je to jakoby ego prostě hledá odpovědi a jakoby nehledí moc na ty ostatní, ale ono jim to zároveň pomáhá. Jo. Já o tom nepřemýšlím. To si řekl trefně, no, tak to je, no. Díky. To je vlastně úplně jedno. Takže chci, že dá na mě, beru si slovo. Tak si to matel. A srdečně dotyčnímu kolegovi objevila se tu mužská energie, mám jí dost, vím, o čem to je a mohla bych být první, ale děkuju, že jsem první nebyla, že jsem se uhlídala a děkuju za způsob odvahy a chci se vrátit k modelu, že neříct ten názor je popírání Boha. Jestli jsem přesvědčená o svém názoru, o své zkušenosti, o své potřebě, o svém sdělení, sdílení, tak je to přesně tahle modelová situace, popřela bych Boha, kdybych to neřekla. Jinak, co se týká mě, přišlo mi v noci pomenování, jak lidi mají obrovský dar, že už všechno bylo pomenované. A bylo pomenované, nebo hloubka toho významu byla i od slova významu neřád. Neřád. Pro mě řád znamenalo to, že ke mně přišla informace, že něco takového existuje a je daný, že to organizuje paní Silva, je daný, že hraje na tamhle na ten nástroj
pan dotyční, Patrik. Takže organizátorkou a stvořitelkou tohohle akce jste Zdeníčko vy. To je daný fakt. To jsem zaplatila. A já přijedu do společenství, kde se ke mně někdo chová absolutně neúctivě. Je to nevomalený, nezdvořilý, nehovorová kázeň a je to prostě jenom neřád. Neřád. Proto se lidem říkalo neřáde. Čili včera jsem tady bohužel nenašla tu odvahu, abych to řekla veřejně a abych to konstatovala. Vy si dovolíte říct, to nikdo neví, na to věci a tohle vím já a tohle. Já jsem tady, možná mě slyšeli, několikrát řekla, nemluv za mě. Nedovoluj si to ke mně. Měj úctu ke mně. A jestli ji nemáš, tak seš v mým pojetí zosobněný zlo. A já ti dávám plot. Já ti veřejně říkám, ke mně si to nedovoluj. Jestli já nejsem stádová, já jsem určitá entita toho Boha a nesu za sebe zodpovědnost. Já jsem si zaplatila Zdeníčku organizaci a tohle a chci slyšet potřebu, kvůli tomu jsem tady, jejich názor, ne názor. Až si budu chtít s tebou popovídat, třeba ráda, třeba nerada, já nevím, co bude, tak si řeknu, tamhle je kafe a tam si můžem povídat několik časů. Já vám to jenom zrcadlím, vám se to děje. Ne, nezrcadlíte. Ale zrcadlím, ale zrcadlím, ale zrcadlím. Dobře, to je takový zrcadlo, že takový tady už dlouho nebyl. No. A děkuji, no. Že já nevím, kdo tady stoupá a upozorňuje tady na sebe pro slovama. Já ne. Prosím, vůbec ne, to je zrcadlo, co už tady dlouho nebyl. No. Není, můžeš být na to názor? Jo. No. Všichni máme pravdu. Všichni máme názor ani na paní Helenku, ani na Tomáše. Jak paní Helenku miluju, tak miluju Tomáše. Ale pánové,